Teď bychom se podívali na jedno z mých velice oblíbených témat, a to je guerrilla marketing. V podstatě ukážeme si teda, o čem guerrilla marketing je, a potom hlavně také by bylo určitě dobré si ukázat nějaké zajímavé příklady. A uvidíte, že tohle téma by se vám skutečně mohlo líbit. Takže pojďme na to, guerrilla marketing, o co jde? Teď se podíváme pochopitelně na to, na co se všichni těšíte nejvíc, a to bude definice. Tak, akorát jsem ji trochu zkrátil. Tohle je definice, kterou vlastně používá J. Conrad Levinson, člověk, který je víceméně považován za zakladatele guerrilla marketingu, také o tom napsal knihu, která je označována jako bestseller, takže klidně si můžete přečíst, byla přeložena i do češtiny, takže není problém. A v podstatě jde o to, že on tam pochopitelně různým způsobem jakoby definuje ten guerrilla marketing, ale když jsem takový to srovnával ty jeho definice s těmi různými ostatními, protože zase těch definice fůra, tak guerrilla marketing je hlavně o tom dosáhnout maximální efektivnosti, ale s minimem zdrojů. To znamená minimální zdroje, maximální efektivita. Ano? To znamená, tohleto můžeme prostě říct, že je úplná podstata guerrilla marketingu. Jo, zase, řada definic k něčemu nepotřebuje. Maximální efektivnost s minimem zdrojů. A o co teda jde? No, to slovo guerrilla, to pochází ze španělštiny a překládá se to jako záškodnická válka. Jde v podstatě o to, že když děláte guerrilla marketing, nebo nějakou guerrilla akci, tak ta guerrilla akce nemá připomínat klasickou reklamní kampaň. Znamená, tohle ta guerrilla akce by měla víceméně, můžeme říct, šokovat, překvapit. Jo? A to je právě to, co potom tu guerrilla akci víceméně jako, nějak řeknu, jako proslaví mezi těmi ostatními lidmi, jo? Že se to šíří mezi lidmi a oni si o tom povídají, říká, hele, viděl jsi tam tu, slyšel jsi o té akci, co se tam stala, jo, a tak dále, a tak dále. Ale se to šíří, jo. To je to, co by měla reklama správně dělat. Jo, znamená, to je ta maximální efektivita, ale s minimem zdrojů. Jo, žádný milionový rozpočty na reklamu do televize. Ne. Guerrilla marketing je právě o něčím jiném. To je, jo, právě proto se tomu říká, jo, překládá se to jako záškodnická válka. Takže pojďme si to vysvětlit. Když se tomu říká záškodnická válka, tak ta záškodnická válka pochází pochopitelně z vojenské terminologie, takže se podíváme, co je tím teda myšleno v tom vojenském prostředí. Ano, to znamená válka a budeme uvažovat vojska. To znamená, máme tady dvě vojska. Jo, vždycky mezi sebou zpravidla válčí dvě strany, že jo. Takže jedna strana, druhá strana. Tohle to, jak můžeme vidět, je poměrně malé vojsko, to znamená, těch vojáků je málo. Tady je fůra těch vojáků, to znamená přesila, že jo. A teď jde o to, kdyby se vedla tato válka konvenčními, to znamená klasickými nástroji, tak to malé vojsko nemá absolutní šanci. To znamená, když každému tady dáte jeden samopal, tady taky každému dáte jeden samopal, to jsou ty konvenční nástroje, že jo? A oni proti sobě začnou střílet, tak kdo asi vyhraje. Jasně, že tyhle ty, že jo? To jsou ty konvenční metody. To znamená, tahle ta skupina, to menší vojsko, pokud chce vyhrát, tak, jo, pokud chce vyhrát tady nad těma, tak prostě musí vést tu válku jiným způsobem. To znamená, musí využívat tu záškodnickou válku. Záškodnická válka vlastně znamená, že oni se snaží toho nepřítele, že vlastně jako proti němu nepůjdou těmi konvenčními metodami, ale že použijí takové ty metody, takové ty záškodnické. To znamená, budou se snažit toho nepřítele zasáhnout na nějakých citlivých místech a budou v podstatě musí k tomu pochopně používat poměrně dost kreativity. A když vlastně toho nepřítele dokážou zasáhnout na nějakých, jo, citlivých místech, nebo dokážou potom nějakým způsobem obelstít, tak můžou vyhrát. Jo? Typický příklad, oni se třeba velice dobře, řekněme, vyznají třeba v džungli, jo? Tak když tam dokážou tyhle ty lidi, jo, jakoby za sebou přilákat, tak prostě najednou tohleto vojsko je na jejich hřišti, že jo? Protože oni se třeba v té džungli prostě velice dobře vyznají, vědí, na co si dát pozor, na co si dává pozor, nemusí a tak dále, ale tyhle to nevědí. Jakmile dostanou na své vlastní hřiště, tak už nad nima můžou vyhrát.
Jo, to znamená, je potřeba prostě vést nějakým způsobem tu válku jinými metodami než těma konvenčníma. Jo, než prostě přes ty samopaly. Jo, to znamená používat prostě hlavu a kreativitu. A přesně o tom je guerrilla marketing. Když ho teď aplikujeme také na válku, ale mezi firmami. To znamená, jenom místo vojsk máme firmy. Místo malého vojska máme malou firmu, místo velkého vojska máme velkou firmu. Jo, nějaký gigant. Může tahle firma zvítězit konvenčními metodami? Jo, tahle firma, řekněme, 100 tisícový rozpočet na reklamu. Tahle firma 10 milionů na reklamu. Takže když to pojede konvenčními metodama, to znamená třeba řekněme reklamu v televizi, může tahle malá firma zvítězit? Asi těžko. Jo? To znamená, tahle firma, pokud se vyhrát, tak může použít právě guerrilla marketing, to znamená tu takovou tu záškodnickou válku. Jo? To znamená, ta záškodnická válka v tom marketingu neznamená, že tahle firma by se nějak snažila škodit týhletý. Jo, to ne. Jde vlastně o to, že ona se na ty zákazníky zaměří se svým minimem zdrojů, ale použije guerrilla marketing, aby měla maximální efektivitu. Jo? A tím se nedosahuje tak, že prostě ty prachy nacpete do reklamy do televize. Jo? Toho se dosahuje trochu jinak. A my si právě budeme ukazovat, jakým způsobem, ano? Tak. Jo, takže doufám, že se mi povedlo aspoň trošku vysvětlit vlastně podstatu toho guerrilla marketingu, že je to vlastně, když máte prostě minimální zdroje, tak můžete také dosáhnout hodně velkého výsledku a dobrého výsledku. Jo, i s minimem zdrojů. Jo, nepotřebujete mít prostě mnoha milionový rozpočty na reklamu. Jo, o to právě jde. Tak, ukážeme si jeden takový příklad, který právě Jay Levinson popisuje ve své knize, tak ho najdete na mnoha stránkách na internetu. Oni tam v podstatě píšou o tom, o takovém příkladu guerrilla marketingu, kdy právě byl, kdy vlastně jakoby ten jeden z těch obchodů prostě použil kreativitu na to, aby dokázal nějakým způsobem nicméně, jak řekneme, eliminovat giganty, jo, ty velké firmy. No, představte si, dvě velké firmy, ano, první, druhá. A obě dvě jsou zaměřené na to samé, jo, řekneme, například, prodávají knihy, knihkupectví. Tak, a vlastně tenhle příklad je o tom, že máte takhle dvě velké firmy a obě dvě prodávají knížky. Tady mezi nima, bohužel se to tak sešlo, že mezi nima je ještě jeden malý obchůdek, který je mnohem menší než ty dva giganty. Jo? Malinký obchůdek také s knihama. No a teď, že jo, protože tyhle ty dvě velké firmy, že jo, jsou obrovský, jen tak si taky můžou dovolit dávat poměrně vysoký slevy. Protože když dáte slevu, tak ono prostě přijde tolik lidí, že nakonec ty firmy na tom vydělají. Jo? Proto se slevy dávají. Jo? Takže tahle ta firma si udělala ceduly. Sleva 30%. Jo, a udělala si prostě strašně velký, udělala strašně velký nápis. Vlastně obrovský nápis. Jo, sleva 30%. Tahle ta si udělala taky šíleně obrovský nápis, sleva 25%. Jo, ty velké firmy si to prostě nemůžou dovolit, že jo? Tohle ta malá si to nemůže dovolit dát prostě 30% slevy. To by jí položilo. To znamená, tenhle ten, a právě v tom příkladu, který právě Jay Levinson používá, je napsáno to, že právě tenhle ten obchůdek, respektive ten majitel, použil guerrilla marketing, aby právě tady toho využil, vedl takovou tu záškodnickou válku. A on vlastně udělal to, že on se jako nechal dát na svůj obchod ještě jednu ceduli. Nechal si tam napsat vchod. Jo, takže ty lidi viděli, hele, 30%, hele, 25% sleva a tady je vchod. Jo, takže ty lidi vlastně chodili k němu. Jo, i když on ve skutečnosti žádný slevy prostě nepoužíval. Jo, takže ty lidi nechodili sem. Ani sem, ale sem, protože tam byl nápis kód. Jo? Takže tohle je v podstatě jako typický příklad prostě záškodnické války. Popisuje se to v podstatě v těch knížkách a na těch různých internetových stránkách.
variantních zahraničních, jakoby tím způsobem, že tohleto asi teda někdy skutečně vzniklo, taková situace. Asi teda zřejmě je to možné, proč ne? Jo, ale pro nás je hlavně důležitý to, že prostě tohleto je typický příklad takový toho guerrilla marketingu. Jo, prostě minimum zdrojů, ale maximální efektivita, že jo. Vyrobit si takovouhle, takovýhle nápis, asi jako zase tak velký prachy v tom nebudou, že jo. Ale maximální efektivita bude všichni ty lidi chodili tady do toho obchodu, než aby chodili tady do těch dvou, že jo. Jo? Ale to je v podstatě takový příklad guerrilla marketingu. V dalším videu se podíváme už na konkrétní příklady, ukážeme si třeba některé ty příklady hlavně na YouTube, jo, které se najdou ve videích, protože ty jsou opravdu hodně dobré a musím říct, že mě osobně se strašně moc líbí. Takže v dalším videu se teda podíváme na konkrétní příklady guerrilla marketingu.